zažij kupu zábavy se svým oblíbeným dobrodruhem Clarencem. Právě teď na Cartoon Network. A potom přijde čas na nejrůznější hrdinské činy. Je čas na KOOK, prostě koukej. A teď je čas na reklamu. A to byla reklama. Vstup do úžasného herního světa Cartoon Network. Dej se dohromady se svými oblíbenými postavami, prožij s nimi nezapomenutelná dobrodružství a měj veškerou akci pod kontrolou. Přijď, hraj a vyhrávej pomocí svých herních dovedností pouze na stránkách Cartoon Network. A teď je čas na nejrůznější hrdinské činy. Je čas na KOOK, prostě koukej. A potom, a to si nechceš nechat ujít, mocné magimeče. Sleduj dál. Seznam se s Papikornem. Je to napůl pes, napůl jednorožec a je celý nadšený. Hlavně z odpadků. Papikorn rád tráví čas se svou starší sestrou. I když spolu někdy soupeří. Je to ten nejveselější a nejšikovnější pejsek. Tedy alespoň se snaží. Unikitty z Brusu nová show na Cartoon Network od 21. května v 17:40. Reklama. Konec reklamy. Exkluzivně pro tebe na plátnech Cartoon Network kina přinášíme ti proslulé hrdiny, ty nejhorší zloduchy a největší souboje všech dob. Vskutku velkolepá přistání a ta nejúžasnější auta. Tohle je tvoje Cartoon Network kino. Každou neděli v 9 hodin pouze na Cartoon Network. Naši hrdinové jsou tady. Mocné magimeče začínají právě teď. A potom hrdě představíme Gumballův úžasný svět. Za chvíli jsme zpátky. To byla rychlovka. Konec reklamy. K.O. je možná malý, ale zažívá velká dobrodružství. Plná velkých hrdinů, šílených nepřátel s velkými červenými kraflíky. Ne, nemačkej je. Pořádně trapných momentů. Velkých kousajících koček, velkých bod a ještě větších přátelství. KOOK. Zítra v 16:15. Pouze na Cartoon Network. Je to velké,